A já vás vítám u dalšího videa. Toto video je ze hry Good Game Impact. U minulého videa jste mi říkali, ať tuhle hru komentuji. A taky jste si vybrali komentář hernímu pravu, tak si ho vyberu. A toto trochu jsem si to musel. No prostě, jestli by nějak popletli přihlašovací údaje, a musel jsem si to udělat znovu. Takže jdeme si udělat pár úkolů. Takže, jo, farmy na úroveň, to víc farm. Já moc přes ten hrad nevidím, ale chci si to udělat hezčí. Takže jo, věž si postavíme, jasný. Jinak pokud by se vám to chtělo kouknout na moje minulé video z Bedwars, tak se můžete kouknout, byl bych rád. A co ještě bych si tam mohl. Rozmístíme prvky hezky, tak někdo poslat, největší to. Nemůžu stavit, když se něco asi staví, ne? Tady si to zrychlíme. A mohli bychom vstoupit do Aliance, co byste nám to říkali? Mohli? Možná jo, možná ne. Takže až budeme úroveň třeba 8, tak vstoupíme do Aliance. Se rozšíříme hrát, protože by se tam nevešel jak se to jmenuje, obranná dílna. Už taky mě omluvte za přehřeky. Si uděláme nástroj. Vyrobit. Že dělej. Pomalý. Evo, vstoupíme do Aliance, až budeme level 6, protože by nám to strašně trvalo. Jinak já jsem tuhle hru už jednou hrál, jenže mě to pak zase přestalo bavit. Tady zautočíme na loupěžího barona. Mě to pak přestalo bavit, tak jsem toho nechal. A teď jsem si to zase založil kvůli YouTubeku. Tak co bych neudělal pro vás jako. Darujem je zlaťáky. Zlaťáků máme dost. A můžu vstoupit třeba do Aliance, co byste říkali? Jsem vám říkal od 6. úrovně. Tady nebudu potvrzovat registraci. Ale vstoupíme do Aliance. Tak nějakou dobrou. Zase, aby bylo k nám blíž. No, tady tuhle. No. Dobrý. Tak. Jsme v Alianci. No, nejvíš. VIP Dragon. Tak. Co kdyby jsme jim napsali ahojte, pozdravte do videa, a ne, to by bylo blbý zase. A nebudeme nikomu nic psát, budeme spíš stavět. Zase jdeme útočit, ježiši. Zkusíme dosáhnout úrovně 8 a pak to uvidíme, co se bude dál.
Jinak bych chtěl poděkovat jednomu youtuberovi, který mě sdílel. Až tak ho budete mít v popisku videa. Teď se nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, tak se pak kouknu. Se vyzvednu odměnu, 250 dolarů. Málo. No, 3 zlaťáky, no tak. To je úplný rozdíl. Další odměnu. Dobrý. Tak abych něco zase vybavení si to. Já nebudu pořád otočit. Pořád mě už. Takže si postavíme dřevopse. Takhle. Já kdybyste chtěli více vidět z tady toho Good Game Impair, tak to jak bych to řekl, no tak se ozvěte lajkem. A co kdybyste dali pro toto video 10 lajků? Mohl byste se o to pokusit. Takže já už nevím co mluvit. Jak se kouknu, jak dlouho nahráváme. Za chvilku to končím. Ještě něco postavit, abyste se nemluvili. Domácí darujem. Zkusím, ale jsem úroveň 7. To bylo jak je, že to zase mi zemřou. Postavím vojenskou nemocnici. Jsem to šlupnu. To já to tam nedám. Tak semka. Až budu hrát za kamerou, tak si to nějak upravím. Co zase tam hraješ? Domácí Phantom. Jo. Postavíme se zkoumací věž. Jo. No, přeskočíme, kdo by čekal, když máme tu možnost. Jinak kdybyste chtěli i to napsat to, když tak napište, co byste chtěli zahrát. Tak ho natáčet. A jestli je zkoumám mistři z řemesla. Ježiši. A to by ještě. Kolik mi chybí do další úrovně, to by mi 176, tak to bych mohl zvládnout. Jo, dalšího dřeva na úroveň 2 si postavím. To, jo, mám. A nemáte tam něco jednoduššího. Tak si postavím tohle. To bude chvilka. 50 sekund. Jo, ta fit. Takže si postavím. Juhu, jsme u level 7. A já si myslím, že pro dnešní video by to mohlo být vše. U dalšího videa. Čus. A když tak dejte odběr, like, koment.